Děkuji, pane předsedající, a byla bych ráda, kdybyste příště dodržoval jednací řád sněmovny, protože jsem měla přednost i před chvílí. To je jedno, já navážu na tu debatu. Já jsem se tady chtěla vyjádřit směrem ke klubu Pirátů. Protože takové lži, co tady slyším, to je opravdu neuvěřitelné, pane Ferjenčíku, sedíte tady přede mnou. Já už jsem to tady říkala minule, to je pořád dokola to samé, co tady opakujete. Vy říkáte, já vím, jak to tam u vás v Ústeckém kraji je, a já vám říkám, že to nevíte, protože kdyby se to věděli, tak tady dneska nevystupujete s takovými lži a s takovými nesmysly, co tady říkáte. Přestaňte lhát a vymýšlet si. Už minule jste tady přiznali na mikrofon ve sněmovně, jste přiznali, že tito lidé chtějí pracovat, že jenom nemají možnost. A já vám říkám, že lžete. Oni mají možnost pracovat, ale oni nechtějí pracovat. Vy to nechcete chápat a děláte velkou chybu. Jestli si myslíte, že vám tohle přižene voliče u nás v Ústeckém kraji, tak jste úplně na omyl. Tam jsou lidi naštvaní. Pobouření, naštvaní. A vy jim k tomu jenom přikládáte, protože je obíráte o jejich peníze. Ze všech daňových poplatníků jdou tyto peníze na lidi, kteří nechtějí pracovat. Už to konečně přiznejte. Pojďte sem na mikrofon a řekněte, my tyto lidi podporujeme v tom, aby nechtěli pracovat. Pojďte sem a řekněte to na rovinu. A přestaňte tady obstruovat, protože říkáte lži a nesmysly. Já jsem musela k tomu vystoupit. Jsem z Ústeckého kraje, bydlím v Ústí nad Labem, vedle Předlic. Jezdím tam denně. Jestli tam přijedete jednou za týden na kafe, tak se stavte v těch Předlicích, až pojedete kolem, protože já tam jezdím denně. A já vám říkám, že ty lidé nechtějí pracovat. Oni nechtějí. A zneužívají sociální dávky. A vy je v tom podporujete. A to je pravda. A já doufám, že na to občané se dívají a taky se rozhodnou takhle ve volbách. Styďte se. Děkuju. Tak, já poprosím, abychom se oslovovali mým prostřednictvím. Paní kolegyně Hyťové, prostřednictvím pana předsedajícího. Vy tady všechny házíte do jednoho pytle. Do jednoho pytle házíte lidi, kteří nechtějí pracovat a mohli by, a do stejného pytle házíte matky samoživitelky, lidi s duševními onemocněním, invalidní důchodce. A je vám to úplně jedno, protože myslíte si, že vám tohle přinese hlasy. Ale já tady nejsem kvůli tomu, aby jsme získali co nejvíc hlasů ve volbách za každou cenu. Já jsem tady proto, aby jsme neházeli lidi do jednoho pytle, abychom domýšleli, jestli ty návrhy, které schválíme, dopadnou nejenom na tu jednu skupinu, na kterou cílíte vy, kterou si dáváte na billboardy, píšete tam s vykřičníkama nepřizpůsobivý, ale jak dopadnou i na ty matky samoživitelky, na ty invalidní důchodce, na lidi s duševníma onemocněníma. A to je taky důležitý. A tyhle lidi my tady taky budeme hájit. Děkuji za pozornost. Děkuji.